proud někdo, ne? Tady je blbě slyšet nahoře. Pojďme, zkusíme si to ještě jednou. Těšili jste se na dnešní večer, ano? Těšili jste se na Michala Davida? Máte se dobře? Máte prachy? To nám to pěkně začíná teda. Nicméně jsem strašně rád, že vás tady vidím tolik. A bude mi velkou potěšení. Michal David dneska jede svojí velkou knížu. Natrhneme prvotěče, co nemají snížu. My jsme tady, celý Třebečák. Michal David bude dneska svoje pecky hrát. Oh, Michal David. A teď vy. Dobrý je to, dobrý. Muze lásky, smrta blázky, co se tajně vídaj, diskotéka na Bohňácky, co nám zbývá, když nás doma vídaj. Je to název, je to síla, tohle s námi máme neprožívaj. Všechna zátí ze lásky, tady písně nikdy nedostí. Tady lásky volnost, prožijem si, tady jsme volní, tady jsme svý. Lásky volnost, prožijem tu, noc plnou vášní, nádhernej svůj. Zase máme krásnou závrať, jsme dva blázky, co posluchy šíří, v diskotéce utrácíme, všechny svůj čas, každou hodnou chvíli.